Komu hrozí zdravotní kolaps? Ale tebe zase chytli ty záda? To rozchodím. Já mám doma na záda dobrou věc. Ať necítím levou nohu. Jak vyřešit přespolní válku? Tak se koupněte, co jsem našel. Já nechci, aby naše vesnice mezi sebou válčily. Připravte se. Start! A kdo použije mafiánské praktiky? Mohlo by se přece stát, že Pamir z toho vězení nevyleze. Seriál pro celou rodinu Slunečná. Když šli Bamerovi říct o vaší návštěvě, našli ho v celém mrtvýho. Premiéra v úterý večer na Primě.